tomto krásném místě a já věřím, že se vám dnešní program bude nejenom líbit, ale do některých z jeho částí se také rádi zapojíte. Co vás dnes čeká? Pro děti máme připraveny soutěže, které už teď probíhají v prostoru dětského hřiště u mateřské školy. Od 16.30 potom řemeslné dílničky, několik kulturních vstupů, vystoupí zde volanické mažoretky, budete si moci zacvičit také zumbu. No a čeká vás také velké překvapení a to bude pohádka o veliké volanické řepě. K tomu všechno, k čemu také mini-armark. Po mé pravé straně můžete navštívit paní Boženu Machovou, která nabízí bižuterii, stacionář Kamarád Zíčína se svojí keramikou a textiliemi, Božkovi ze Železnice, kteří nabízejí ruční práce, ručně dělané výrobky a v posledním stánečku velká zajímavost probíhá podpisová akce na podporu Velešické lípy, která se, přátelé, dostala mezi 12 finalistů o nejlepší strom roku 2015 v České republice. Takže máte možnost ji podpořit, protože tato lípa, pokud se nepletu, bude mít téměř 400 let a je tady poblíž Volanic. Pro všechny z vás máme připravenou také tombolu, všechny vstupenky jsou slosovatelné a také velkou typovačku, protože u vstupu je nádoba naplněna bonbóny a vy máte za úkol si typnout, kolik těch bonbónů tam v té nádobě je. No a pokud se trefíte nebo budete velmi blízko, tak vás za odměnu čeká dobré selátko. No a to hlavní jsou dnešní dvě kapely, které nám dnes zahrají. Jako první se nám již představila dechová hudba Táboranka pod vedením pana Jiřího Jíny. Dobré odpoledne. Zdravíme vás. Je to velmi známá kapela nejenom kolem hory Tábor, ale široko daleko v České republice, v médiích, na šlágru a v dalších prostředcích, které si můžete jenom představit. Takže ti vám dnes budou hrát k poslechu a třeba i k tanci až do 17. hodiny. A od 18. hodiny potom přivítáme folk a country kapelu Rachot Banda z Lomnice nad Popelkou. Takže dámy a pánové, bavte se dobře, 7. ročník Volanického slunovratu právě začíná. Naše dechová hudba Táboranka. Na úvod jsme se vám představili naší znělkou Od tábora až k vám a tahle ta písnička o veselské chase, ta se vlastně váže k té naší bandě, co tady za mnou sedí a hraje. Jsou to taky samý mladí kluci, taková naše táborankovská chasa. Takže snad vám tu s námi bude tohle odpoledne dobře, snad rozeženeme ty mraky, které nám sem každou chvilkou posílají nějaké kapičky a pustíme se do další písničky. Tu vám zaspívá Karel Stříbrný a je o tom, jak se tady v tom krásném kraji hospodaří. Já jsem ten sedláček český. Já jsem ten sedláček český, kozičínského kraje. Každého to opilíčko zraje pro každého člověka upřímného. Ten, kdo si dle práva váží stavu rolnického, zraje pro každého člověka upřímného. Kdo si dle práva váží stavu rolnického. Svého stavu rolnického i svojí těli.
hory hezké. Sedlák, sedlák, zůstanu já, věrný vlasti syne, mějme se tu všichni rádi a potom nezahynem. Sedlák, sedlák, zůstanu já, věrný vlasti syne, mějme se tu všichni rádi a potom nezahynem. Marně bych ty pole rovné, marně bych rovné hledal, aniž žádnému jinému na světě bych je nedal. Hej ty mé voličko zlaté, můj táta tě osívá, můj děd si také při práci vesele na něm zpívá. Hej ty mé voličko zlaté, můj táta tě osívá, můj děd si také při práci vesele na něm zpívá. Thank you.
Thank you.
amor del bueno yo te quiero dar y que tus conflictos puedas olvidar. Si vienes conmigo te lo ofreceré, si a mí te pegas no quieras volver. Este es el ritmo que te está gustando, porque es el baile que te tiene alborotado.
Este es el baile que termina el verano. ¿Y cuál es? Todos a bailar, todos a gozar, todos para arriba con la zumba cumbia, todos para acá, todos para allá, todos para abajo con la zumba cumbia, todos a bailar, todos a cantar, todos a menear con la zumba cumbia, porque este ritmo que te tiene contagiado, este es el ritmo que te está gustando. Todos a bailar, todos a gozar, todos para arriba con la zumba. Eu já lavei o meu carro, deu um lençol. Já tá tudo preparado, muito nele amor. Menina, fica à vontade, ele passa a festa. Me liga mais tarde, vou adorar a mão nessa carta minha, mas tá preparada. Quero ver de como você tá madrugada, pra usar, pular, até no sonhar. Takže přátelé, my jsme připraveni, trošku teďka nám prší, ale nám to nevadí, protože zvířátka jsou tady připravená. Rodiče, fór je v tom, že my některé zvířátka neumíme identifikovat, jo? Tvůrci to takhle vyrobili a my nevíme, jestli to je třeba čáp nebo kos nebo něco, takže se nezlobte, když se zrovna netrefím, jestli to je kohout nebo slepička. Každý si pod tím může něco představit. Takže je to jedna velká improvizace, přátelé. Nic není nacvičeno, nic není natrénováno. Máme tady hodně herců, někteří z nich hrají poprvé v životě takhle důležitou pohádku před zraky tolika lidí ve Volanicích při 7. ročníku Slunovratu. Takže jdeme do toho, jsme připraveni. A určitě znáte pohádku o veliké řepě, tak na ní zapomeňte, protože tato pohádka se jmenuje o veliké volanické řepě. A ta je úplně jiná a sešly se tam jiná zvířátka. Představte si, přišla i červená karkulka, jsem právě zjistil. Přišel i kašpárek, zkrátka všichni, kdo tady jsou, se dnes zúčastní pohádky. Tak,
Takže děti, jsme připraveni. Slečna s deštníčkem poprosíme, jestli by opustila scénu. Děkujeme, že tady právě bude probíhat ta scéna. Za chvilenku dědeček zasadí řepu. Tak. Milí přátelé, každá pohádka začíná čím? Kašpárkem. Takže prosíme Kašpárka na scénu, aby se svojí rolničkou nebo se svými rolničkami rozcinkali příchod naší pohádky. Já tady dám mikrofon. Tak, slyšet bylo. Děkujeme, Kašpárku. Jdi se připravit na scénu, půjdeš taky tahat. Tak, Kašpárek nám zahájil naši pohádku o veliké volanické řepě. Přátelé, ať jsme v zemědělském kraji, protože tady ve Volanicích jsou všude pole, není tady žádný les, ale za to tady je hodně polí a zároveň také velká úroda, tak i tady v roce 2015 při současné technice a využití nejmodernějších technologií se dá pracovat ručně. A my si to za chvilenku ukážeme. Takže děj se odehrává v roce 2015, kdy se dědeček, který dříve pracoval ve Volanické zemědělské, ale už na to zapomněl, rozhodl, že zaseje semínko řepy. Takže se dívejte, jak dědeček seje semínko. Vidíte, koupil to někde asi možná ovoce zelenině nebo v zahrádkářských potřebách a semínko letí do hlíny. Dědeček se dívá na počasí, které mu právě přeje, protože zrovna prší, takže vybral si ten nejvhodnější okamžik. Ale i vidíte, zrychluje krok, protože vidí, že zase tolik neprší na to, aby to semínko mohlo vzejít samo. A proto si vezme konívku s vodou. Konívka byla přinesena právě ze hřbitova, děti. I tam je potřeba zalévat často. A dědeček jde zalít semínko řepy. Protože bez vláhy to semínko nevzejde. Tak, voda je určitě z té nejčistší studny. Dědeček si zapomněl, kde semínko zasadil, takže to radši pokropil celý v okruhu 2 metrů čtvereční. Tak, semínko je zalito. A teď všichni koukáme, jestli to semínko vzejde. Protože tady nemáme trikové studio, takže semínko, přátelé, je rychle rostoucí. A my se přesuneme trošičku v čase a přátelé, sama paní starostka se na to semínko chodí dívat den co den, opečovává ho a vyvolává déšť, jak jen to je možné. Takže podívejte se, co se mezi tím stalo. Dědeček nevěří svým očím, podívejte se. Již někdo někdy tuto rostlinu viděl, ale že by to byla řepa? No je to možné, nebo že by mu prodali jiné semínko? Těžko říct. Každopádně dědeček je rád, jde to sdělit babičce. Jsou rádi oba, protože řepa pomalu, ale jistě roste. Ale ještě jí zbývá moc a moc času na to, aby se dala sklidit. A tak šel čas a dědeček znovu s konívkou zalil řepu tak, aby vzrostla ještě více, protože si říká, že to ještě není to pravé ke sklizni. Dědeček zalívá, tentokrát už vidí, kde řepa je, páč je výrazně prostorová. A dědeček jde opět do tepla domova k babičce a říká jí, že řepa už nabývá rozměru. A paní starostka chodí a chodí, zaklíná rostlinku a podívejte se, co mezi tím vyrostlo. Dědeček přichází a nevěří svým očím. Tak tohle se mu za celý život ve Volanické zemědělské nikdy nestalo. A to nehnojil, přátelé. Pouze zalíval vodou z té nejčistší studny. Nepoužíval žádný chemikálí, nepoužíval ani exkrementu, a řepa vyrostla do těchto nebývalých rozměrů. Je sice jenom jedna jediná, za to obrovská, obrovská řepa. A tak dědeček povídá babičce, babičko, je čas sklizně. Ty si hezky odpočiň, běž si lehnout a já zatím řepu sklidím a přinesu ji domů. A tak se dědeček vypravil na pole a říká si, to bude hračka,
tuhle tu řepu si hodím přes rameno a šup s ní domů. Ale dědeček se zapomněl podívat do občanského průkazu, že už mu není náct a nestačí na ní. Každopádně zakořeněla tak, že s ní nelze hnout. A tak přichází domů a říká babičce, babičko, neuvěříš mě to, ale budeš nemuset pomoct. A babička svolně přitaká a oba dva jdou na pole. I babička je starší od data narození a tak si říká, ve dvou se to lépe táhne. Takže babička se postaví za dědečka a oba táhnou, ale táhnou sami sebe a řepa nic. A tak babičku napadne. Zavoláme vnučku, vnučko, pojď mezi nás. A přichází novodobá vnučka. No, vnučka, která právě schodila sluchátka z MP3, přichází za babičkou a dědečkem a říká si, co asi tak můžou chtít, ne? Že mě vyrušili. Zase nějaká blbost. A babička s dědečkem ukazují, koukej, co se nám narodilo. Takováhle velká řepa. Takže vnučka jde za babičku, babička za dědka, táhnou, ale zase nevytáhnou. Takže jim všem spad řepínek a říkají, co budeme dělat. No, co budeme dělat. A vnučka si vzpomene, že právě před chvílí kolem Volanic ze Žeretic šla červená karkulka. Takže červená karkulka by mohla pomoci snad. Pojď, červená karkulko, pojďme pomoci. Takže dědeček za dědečkem babička, za babičkou vnučka a za vnučkou červená karkulka táhli, nevytáhli. A tak červená karkulka si vzpomněla, že nedaleko ve Vysokém Veselí viděla na hrázi u rybníka přeci poletovat šaška. Šašek tam byl, hrál tam jako místní ochotník a tak šašek přichází a chce pomoci. Takže dědeček se chopí řepy, babička za dědu, vnučka za babičku, karkulka za vnučku a kašpárek za karkulkou. Táhli, ale nevytáhli. A tak kašpárek říká, nedaleko je tu les, je za Vysokým Veselím a já jsem tam viděl spoustu zvířat. Takže v tom lese jsem určitě viděl lišku, takže poprosí lišku, aby přišla. Tak a liška se zapojí, takže dědeček, babička, vnučka, karkulka, kašpárek, liška a táhli, ale nevytáhli. No ale tak liška si vzpomněla, že nedaleko v chlívě viděla kravičku a kozičku, tak všechny kravičky a kozičky na scénu, ať to zrychlíme, jich tady hodně, je tady hodně chlívů. Pojďte, kdo je rohatej, prosím vás, běžte na scénu. Kravičky, kozičky, tadyhle ještě kravička, nebo jestli to je los. Já jsem teda taky rohatej, ale bojím se práce, takže nepůjdu. A pojďte všichni zabrat. Takže si to řekněme. Babička jde za dědu, vnučka za babičku, karkulka za vnučku, kašpárek za karkulku. Teď tady máme v pořadí liška, kravička, tohle to bude asi kozička, kozička, kravička, zkuste táhnout kozel, zaberte, táhli, nevytáhli. A tak ti rohatí si vzpomněli, že taky existují žabičky, které jsou v nedalekých rybnících. Takže všichni žabičky na scénu, pojďte, vás je hodně, tak to už se určitě podaří. 3 žabičky, kuňkalky, takže pojďme zkusit, všichni zase, zkusme tahat. Já už to nebudu jmenovat, všichni to vidíte. Dědek, babka, vnučka, karkulka a tak dále, da, až na konci žabičky. Zkusme táhnout, táhli, děda už to vzdá hned na poprvé, takže zase to nejde. Tak viděl jsem tam zajíce, zajíci, pomoz nám, zajíčku, 1, 2 zajíci, pojďte, pomozte. Tak, musíte nakonec, víte, to je fronta. To vy neznáte, to bývávalo. Takže běžte do fronty a zkuste tahat teď. Dědečku, zaber za řepu. A všichni zkusíme tahat. Zaberte a zkusíme táhnout. Ale zase nevytáhli. A já tady vidím, že tamhle je slepička. Slepičko, pomoc nám. Pomůže nám i vlk. Vlku, kohoute. Běžte taky nám pomoct.
Koho tam ještě vidíme? Vidíme tam Čápa. Čápe, taky běž táhnout. Zkus, a zkusíme teď vytáhnout, jo? Tak zabereme, teďka už nás je hodně. Je to dědeček, babička, vnučka, karkulka netradičně, kašpárek a spousta zvířátek. Tak, zase táhnou, ale řepu nevytáhnou. Tak, poprosíme všechny další zvířátka, aby přišli. Takže vidíme pejska. Pejsku běž taky táhnout. Kočičky vidíme. Takže pejska, kočičku, berušku. Běžte se zapojit všichni. Pejsku taky. Co se za tím mixem? Jo, to je ovečka. Já se omlouvám. To nevadí, děkuju. To víš, já mám ty rohy narostlý. Tak pojď taky, ovečko, jo? Ovečko. Já ho pořád vyvolávám, on tam stojí a on není pejsek, no. Tak to se mu pak musí omluvit ještě po pohádce. Tak, ale vydržel. Tak a teď to zkusíme, děti. Pozor, dědeček to odpočítá. Pozor, táhnout. Takže táhli, ale stále nevytáhli. A já tady vidím, že tady máme myšáka, poslední možný tvor, který tady stojí. Tak, troufnej si na to? Já. Jak se jmenuješ? Honzík. Tak a Honzíku, odkud jsi? Z Prahy. Jo, Honza z Prahy. Takže podívejte se, máme myšáka až z Prahy. Takže Honzíku, zkus se zařadit nakonec tady toho řetězu. Tak a teď už nám nezbývá nic jiného, protože já už jsem řekl na začátku, že já nepracuju rozhodně, ať jsem taky velký zvíře rohatý. Takže teď zkusíme všichni zabrat. Tak. Takže pozor, děti, pozor. Dědeček to odpočítává. Takže velká volanická řepa. Táhneme, je tady sklizeň. Teď nebo nikdy. Prás. A všichni spadli, děti. Babička taky, pak i pomůžeme vstát. Takže všichni spadli, ale řepa je vytažená. Takže všichni, kteří tady jste se podíleli na velké volanické sklizni. Podívejte se, řepa je vítku, ale co lidí a zvířátek bylo potřeba. Byli krásný naši pán, byla si můj celý svět. Čas jsem vzal a nechal rány, stačí jsme jenom máme. Tenkrát byli děti malí, už na tato slyší jinej, nikdy si tak neříká. Hned ten modrý zrcadlí se, že se která všechno ví. Stejnou barvou jako měli, to je vaši činový. Kluci tenkrát, co tě znali, všude, kde jsem s tebou byl, Amazonka říkávali, a já hrdě přisvědčil, moje strachy, že ti mají, pod rukama utíká, řekli k tomu, že ti nikdo, Amazonka neříká. Hned ten modrý zrcadlí se, srdce, která všechno ví, stejnou barvou jako měli, to je oči kínový. Zlatý krásce cinkla, jak si z času města, hoděl možná prsím šály, kdo si dál to nechtěla. Ten si víla z panáku, Márička samejká, já si přále na tě zbyla, pořád stejná přísaha, pořád stejná přísaha.
starým okolo rádem. Když tu slyším výkřik vzdálený, jel jsem podle hlasu a tému úžasu, ležel tam plavu zemí skloň. Hruty, šuty, Arizona, Texas. Karamba! Hruty, šuty, Arizona, má. Jel jsem podle hlasu a tému úžasu, ležel tam plavu zemí skloň. Mazolina! Nad jeho obličejem poznal jsem v něm svého dvojníka, jeho tělo bylo probodáno nožem.
Yeah.